Konečně lidi, konečně. Čau to lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa a dnešní video, jak vidíte, tak bude trošku něco jiného. Bude to upgrade a celkově jako kdyby tady toho našeho kanálu, upgradeneme se společně a bude to trošku kvalitnější, no. Jak víte, dáme tady trošku story, jak víte, tak někdy zhruba v prosinci, někdy uprostřed prosince, a se mi pokazila moje kamera. Měl jsem ji několik let, natáčel jsem na ní plno videí a klasická kamerka prostě, nebylo to žádný foťák, kompakt, zrcadlovka, nic. A bohužel teda otočný displej, když se to s tím potočilo, tak ten displej nešel vidět. Celkově to potom přestalo i číst kartu a bohužel ta kamera odešla, takže jsem z toho byl teda jako dosti špatný. Takže tam tak prostě odpočívá u mých věcí a když jsem ji zkoušel nedávno, tak se taky nechtěla rozjet, ani tu kartu nenačítala, takže prostě je to na nic a oprava by stála víc asi, než momentálně ta její hodnota byla. Tak jsem od ní musel odstoupit a od té doby natáčíme na tuhle kameru, na půjčenou kameru, ve které jsme fakt doteďka natáčeli jenom v 720 HD kvalitě a není to nic extra. Vy sami víte, já to moc dobře vím a moc děkuju za půjčení, že jsem na ní mohl natáčet a lidi, už je to půl roku, co se ta kamera pokazila a dneska tady mám něco, co mi přišlo a s tímto to bude mnohem lepší a mega se na to těším. Vydělával jsem si na to brigádama při škole, když jsem třeba pomáhal ve škole. Ale hlavně taky část, která v ní je, na které prostě budete, tak jste i vy. Celkově i vy prostě, co mě sledujete, co mě podporujete. A taky tomu hodně pomohli vy z vás, který tady určitě přečtu, kteří jste na jak pokémoních streamech, nebo Fortniteových streamech, celkově streamech. I třeba někteří mimo stream, kteří jste mě podpořili právě určitou částkou. A jo, když to tak vezmeme, tak jedna třetina tady tohoto je díky vám a je to paráda. Kdo by se teda ptal, tak jdeme na to, jdeme to otevřít, ale teda ještě než to otevřeme, tak bych tady moc rád přečetl ty jména a ještě jednou vám moc poděkoval, ať už jsem vám děkoval na streamu nebo třeba v nějakém videu, když to někdo poslal mimo, tak tady bych ještě jednou rád ty lidi přečetl. Takže je to teda, doufám, že tam jste všichni, mám to skopírovaný z toho souboru, kde to právě přichází a zasloužíte si to určitě. Když se mi to nějak podaří, tak vás tady ještě dám do boku. Ale je to teda Nady, Mekamor123, Karlísko, SoulEV99, DolphinJane22, Kenny Henky, Haustík, 3 Nekrobo, GordonsLP, Majohandus, Jany, QBertCZ, ChefBenny, Rumprecht, David, Tyrisej, Haros69, Fish7, Evilsov, Edward Cignováček, Vlado Badura, Kuba Nerad, Jana Křížková, Anaga, Jason Mike, Sprinter, Chonkers a Skrepátor. Děkuju vám moc, fakt moc to pro mě znamená a jsem mega šťastný, že budeme moct tu kvalitu vyhodit nahoru a že prostě budeme moct začít natáčet tady na tohle. Tak jo, jdem to teda otevřít, jdem na to. Kdyby se někdo ptal, tak je to PowerShot G7X Mark II Canon Compact. Přemýšlel jsem hodně dlouho, který vybrat, který koupit. Nicméně je to jedna z nejpoužívanějších kamer celkově vlogerů ve světě a taková nejjednodušší, nejskladnější, nejlehčí, fakt dobrá na kvalitu a nechtěl jsem zase kupovat něco úplně extrémního, prostě za nějaký mega částky. Hodně dlouho jsem přemýšlel nad tím, že bych chtěl se vstupním s externím mikrofonem, který by to toho mohl dávat a stalo by to třeba dvojnásobek, takže jsem si řekl, že to zatím prostě není potřeba, nám bohatě bude stačit tohle, takže jsem objednal toto a jdem se na to teda mrknout. Tak tady jsou samozřejmě nějaký papírky, návody a takový, to si potom budu když tak muset přečíst, kdybych nevěděl, jak to nastavit, ale doufám, že to bude v pohodě. A tady samozřejmě nabíječka, baterka, další kus nabíječky, ale to hlavní je tady lidi, je tady zabalený
A jo. To je ona. To je ona. A tady takhle budeme na ní moc natáčet. Ještě samozřejmě budu mít ten tripod. Je fakt tak jako o polovinu menší než ta, co na ní teďka natáčím. Takže i to bude jednodušší nadržení, lehčí a jo. Je to pecka. Mám fakt mega radost a ještě teda jednou vám moc děkuju. Teďka půjdu nabít tu kameru, půjdu ji zprovoznit a hnedka vám tady dám záběr, jak to, hnedka jako kdyby vyměním tady tuhle kameru za tu novou. Doufám, že to nebude nějaký nastavování, to když tak bychom potom to nastavili, ale aspoň vám ukážu tu změnu a dám vás tam potom, jak se to nabije. Tak jo, já to jdu nabít. Tak jo lidi, pokud je všechno v pořádku a jede jak má, tak už mě vidíte na novým kompaktu, neboli foťáku, neboli kameře, jak chcete. A už je teda noc, teda večer, skoro noc, já jsem ještě na starou kameru dotáčel dvě videa a stříhal jsem a potom jsem si promazával kartu, abych ji mohl dát prázdnou tady na tenhle, takže se nám to trošku protáhlo. Nicméně, jo, už to jede. Už to jede, bere mi to obličej, je tam plno funkcí, které ještě třeba neznám, nevím, jestli to mám dobře nastavený. Pokud náhodou jste někdo master ve foťákách a víte třeba, co tam důležitýho nastavit, než je v tom základním nastavení, tak budu moc rád, když mi to napíšete. A jo, doufám teda, že všechno jede v pořádku, já už jsem se tam trošku proklikal, zkusil jsem si to, jak to natáčí a mám ohromnou radost, fakt ohromnou a pro mě je to velký krok a jsem rád, že tady s náma bude. Tak jo, já nevím, co k tomu víc říct, ještě jednou moc děkuju vám, že jste mi s tím pomohli a bude nás provázet u nových videí, takže od tohoto videa, který teďka vidíte, tady taková ukázka této nové kamery, tak další videa budeme už točit právě s ní. Paráda. Tak jo lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, tak tam určitě dejte like, pokud jste na kanál nový a chcete sledovat i další videa, tak budu moc rád za odběr a já si jdu hrát s kamerou, ještě stříhat další videa, protože v ten den, kdy tohle natáčím, tak mám snad nejproduktivnější den ever. Takže asi tak, OK, mějte se hezky, uvidíme se příště a čau čau. A já jsem se díval teďka celou dobu na obrazovku, protože jsem úplně zmatený a nedíval jsem se do objektivu, omlouvám se za to. Nezvyk, je to jiná kamera do objektivu. Tak jo, zdarec, čau lidi.